My jsme měli nádhernou česko-slovenskou historii, kde vystupovaly úžasné postavy. Ať to je od těch starší generace pro mě výrazný Renan Kuchař, anebo prostě třeba Josef Rakunca, nejvýraznější postava vlastně té zlaté himalajské naší éry. Tak tam to byli kluci, kteří tvořili krásné výstupy a z nich se dalo sosat a odrážet z jejich zad. Nehledě na to, že před více jak vlastně 27 lety byl učiněn poslední prvovýstup český. Tenkrát to byla mezinárodní vlastně výprava, ale Čecha, právě Josef Rakunce. A od té doby byla vlastně na 8000 kopce díra. Letošní výprava na Gašebrum bylo vlastně takové sklízení ovoce. Tím vlastně se uzavřela geneze 5 výprav, kde já jsem tam začínal vlastně se Zdendou Hrubým na poprvé, kdy jsme dolezli do 7400 metrů. Tam začaly výrazný problémy Zdeňkové, které gradovaly vlastně v prasklutý želeční vředy. Zome, už kliuje za aběry dnes. Bohužel ten následující výjezd na Gašebrum 2013 byl pro Zdenouše osudný. V pákistánském Karákorámu zemřel šéf českých horolezců Zdeněk Hrubý. Při expedici se pokoušel s Markem Holečkem jako první na světě zdolat 11. nejvyšší horu světa, Gašebrum 1. Vrátil jsem se tam s Tomášem Petrečkem, úžasným chlapíkem, kdy jsme dostali velikej, ale velikej čout. Baví tě to tady to, ne? Baví. Já jsem myslel, že už tady dneska nebudem přebývat a vypadá to, že... Přeště 2 dny jsem myslel, že tady A tady zase dokážeme ještě, tady super, no. Je nás nahoře na 7400 metrů vlastně zavřelo na 6 dní počasí a nemohli jsme dolů. Mysleli jsme si, že budeme bojovat o vrchol. Takže tohle jsme vylezli nahoru a zase slezli. Ještě jsme byli na takovým sněhovým platu nahoře. A prcto, jedeme domů. Nevěděl jsem, že ještě horší podoba nastane, když tam budu s Ondrou Mandulou, taky borcem, tě, výborným chlapíkem. Když jsem nebyl šťastnější. Já jsem vždycky chtěl vejít na tom šutru. Mládí se. Měl to vzdávat. A tím jsem se vlastně tam zablokoval tenkrát na 14 dní. To znamená, že svalová hmota a všechno bylo na hranici přežití a životních vůbec, jako udržení nějakých životních funkcí. Já jsem nepříjemně omrznul a vyhrabával jsem se z toho. To dopadlo. Po 14 dnech jsme na zpátek. A on si furt, ale furt čistí zuby. Jediné, co se vlastně čekalo, bylo na přízeň božstev, nebo toho, co matičky přírody, co vlastně je nad náma, kdy muselo za prvý nějakým způsobem klouznout kondice z té stěny, to znamená nasněženost, zaledněnost, která pokaží každý rok je jinačí, a samozřejmě počasí. Ty vole, co já ti mám říkat, ty vole, chystáme se na zweite etape, vole, na Guy 1. Ono to není žádná jako prča, je to vlastně docela složitý proces, protože těch dnů, který potřebovali jsme k tomu výstupu, já jsem odhadoval na 7. Nakonec jich bylo 8 a bylo to dané tím, že v té horní pasáži, tam, kde vlastně začínal opravdu problém, kde jsme to ještě ani neznali, a před náma byla skalní bariéra, obrovská skalní bariéra, kde samozřejmě z pohledu dole někde z údolí jsem měl vytipováno, kudy bychom tak asi mohli líst podle takových sněhových žlábků a takových rampiček. Nicméně realita byla daleko krutější. Jo. Ten samotný průlez nám šel jak psovi pastva. Za první den jsme urazili nějakých 80 metrů jenom v té skalní bariéře a museli jsme se tam vykopat v té strmé stráně v takovým jakoby ledovým takovým koutku vlastně místo na stan. Dost děsivý bivak, nejenom na pohled pro lajka nebo pro lidi zúčastnění i v lezení, protože ono opravdu pod váma je džuzna obrovská, jste tam jako přilepení jak mouši na stěně, ale i pro nás, protože se tam relativně špatně spalo. A to jsme nevěděli, že další den ještě nás čeká další posun o kousínek vejš, zase o nějakých už smudlených 80 metrů, kde musel být další bivak. A zakončili jsme to
pak nakonec průlezem do té úplně závěrečné části, do takového sněhového pole nahoře, až při zapadajícím slunci, a vlastně dělali jsme poslední stan přímo na hřebenu v 8000, kde jsme spali další noc. A nemohli jsme ještě ten den dojít na vršek, protože to se nedalo. A i když jsme věděli, že se blíží bouře, museli jsme vyčkat na druhý den a až teprve další den jsme byli schopní nějakým způsobem se domrskat k vrcholu. Mára se blíží k vrcholu, ještě vrcholu jedna. Samotný vrchol je zklamání, jako vždy. To není o nějaké velké radosti, tady byla hodně zmrzlá radost. Pátý pokus dokončit. Vstup na kaševu. Dokončil jsem to. Hlavně díky tomu lesovu. Jo, tady tomu lesovu. Rožovi. To nejsou vůbec, ne? Rýchle nejsou. Jo, protože on není horlezec, ale on je skalpinista. Hlavně. Jo. Dobrý kámoš. Skrkonoš, krakonoš. Že si podlovník. Rýba to. Takže po pěti dnech docela velký utrap. Stojíme na vršku Kaštěbrůvy a po druhý, nejspíš už a posled. A to je asi tak všechno, ty ari, ari. Třikrát hura a teď co nejrychleji z dolů, než se to úplně posere. A nám vlastně po těch 27 letech se povedl to, co má, to znamená svět se otočil dál, nejenom prvovýstup, novým směrem. Ale ještě jsme ho udělali alpsky, to znamená, že jsme posunuli zase tu sportovní úroveň o třídu vejš a chytli jsme vlastně ten trend i ten světový a můžu říct, že v tuto chvíli vlastně po jarní a letní sezóně taháme prostě o koňskou dílku ten provaz my Češi, kterým nám osud dovolil a dovolil nám nejenom vylíst, ale splnit si i parádní sen, který se nazývá Satisfaction na Kaštěbrum 1. A jelikož ze Zdendou už tohle to nemůžu slavit, oslavím to někdy později v nebeském báru, tak tímto chci na něj zaspomínat, tu cestu mu věnovat a říct Zdendo, hlídej se sly, přijdu, ale ještě jich chvilku neobsadím. A to je vlastně víceméně všechno. Nazdár. Čau, Zdenouši.